Čus lidi, tady vás Jarda a vidíte u mého úplně prvního videa. Dneska to bude jenom taková malá informačka o tom, co budu točit za videa, jaký to budou videa, kdy budou vycházet takže jdeme na to. Videa budou z her hlavně Minecraft, potom někdy možná i z World of Tanks, World of Warplanes, někdy možná i Counter-Strike 1.6, Battlefield a Battlefield Play 4 Free. A videa budou vycházet možná tak jednou týdně, nevím, protože nebudu mít čas, musím se učit a tak dále. Takže by měly vycházet teda jednou týdně a zrovna právě dneska jsem se rozhodl, že něco natočím konečně. A to by bylo zatím vše, takže zatím čus a dejte like a odběr a těšte si na další videa. Čus!